Ani 21. ročník největší specializované výstavy k vytápění, úsporám energie a využívání obnovitelných zdrojů v malých a středních objektech v České republice i Slovensku Infoterma se neobešel bez účasti Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava. Jednak na odborném doprovodném programu, jednak na anketách a máme tam opravdu velice dobré zázemí s řadou odborníků, stejně jako na výzkumném a vývojovém pracovišti Vysoké školy báňské, která má venku expozici zaměřenou speciálně k ekologii a k životnímu prostředí. Právě venkovní expozice Výzkumného energetického centra ostravské techniky se už tradičně stala jedním z nejobleženějších míst Infotermy. Návštěvníci se zde dozvěděli praktické informace pro co nejefektivnější využití energie, zvláště pak tepelné. To, abych ohřál 1 litr vody, spotřebuje o hodně méně tepla, než abych ho vypařil. Průšvih je, že voda je divná. A aby jsem vypařil litr vody, nebo teda v kilu dřeva půl litra vody, tak spotřebuji hrozně moc energie. Zároveň nějaký 1 megajoule. Letošní Infoterma potvrdila stoupající zájem o kotle na tuhá paliva. Většina lidí totiž nemá dostatek peněz na topení ušlechtilějšími palivy, například podstatně dražším plynem. Pozitivní však je zjištění, že lidé chtějí ekologické úsporné kotle s plnou automatizací a právě se správným výběrem také radili odborníci Ostravské technické univerzity. My tu máme zvláštní funkci a sice nenabízíme kotle, ale nabízíme nápady a inženýry, absolventy našeho studia. A je o ně velký zájem a samozřejmě o ty nápady taky, protože ta malá energetika, vytápění domácností a malých provozů je dneska nejen energetickým problémem, ale taky ekologickým a samozřejmě ekonomickým. Takže my neurčujeme, čím se topí dneska, ale čím se bude topit za 5, za 10, za 15 let, aby jsme tak orientovali ty zákazníky nebo klienty, kteří sem přijdou, do kterého směru vlastně ty energetiky domácnosti se mají vlastně orientovat.